No já nevím. Buď to jsem překvapený já, nebo vy všichni ostatní, ale hned 2 dny po vydání verze 1.6 přišla verze 1.7, tak se na ní pojďme podívat. No, co jsem tak četl, tak máme nějaké novinky, co se týče boje o vlajku, respektive konečně prý opravili to propadávání vlajky nábytkem, což je super. Taky na mapě pokojíček se něco objevilo, že robot měl určité množství životů, no a ten teďka má 20 životů, jestli jsem dobře četl. No a taky se objevily ještě věci, jako že třeba zabránění, jo, medvědovi se utrhnou hlava, prej. Možná ustřelit. Okej. Okay. To jsem nevěděl, to jsem ani neskoušel, že je tady takhle až rozbitelný prostředí. Opravili nějaké ovládání gamepadem, což mě nějak jako nezajímá. Ovládání gamepadem totiž nějak jako neovládám. Jo, on tam chodil 1/4 hodiny, než... To, než... Proč tam zůstal stát? Kámo! Já ho budu muset zachránit. Nebo taky ne. Tak, teď tě ho trefí ta mina. On čekal, než... Oh fuck. Sakra, oni si vrátili vlajku. Ale fakt, on tam čekal, než se oživíme, aby nás zastřelil. A tady není robot. Všimli jste si? Tady nevidím nikde robota. Jsem chtěl vyzkoušet, kolik to teda ten robot vydrží. No tak, dobrý, máme vlajku. Máme obě dvě vlajky. Co máme? To jsem jak Borat, já mám židli. Tak já mám vlajku. Ty, ten je neschopnej. Můj spoluhráč je totálně neschopný, zatímco nepřátelský AI mi přijde aspoň trošku k něčemu. Okej. Okay. Můj spoluhráč má teďka sapíka. Jo, můžu pustit vláček, tak ho pustíme. On má vlajku. Dobře, on přešel přes židli. Můžeme rozbít toho plyšáka víc? No, ano, může mu upadnout hlava. Dík za naši vlajku, ale... Nice. Sice team kill. Ok, jsem se sekl. Dobře. Nice. Zachráním to. Lidi, já to zachráním. Tak, vyhráli jsme. Good job, my. Takže daj se rozbít ti plyšáci. To je zajímavý. Chci novou hru. Deathmatch třeba pro 8 hráčů. 8 hráčů dáme. Samozřejmě já jsem tady náš zelený kápo, to je jasný. Dobře, budeme mít 2 stejný, nevadí. Proč dává furt toho fialovýho, jakože on úplně náhodně padá, ale furt padá. Tak jo, třeba takhle. Zkusíme zase pokojček, já jsem měl dát 2 levely, to nevadí. Zkusíme zase pokojček, ale tentokrát v 8, jestli tam... Jo, je tu robot. A jsou tu i plyšáci. Hrajem deathmatch, takže... Já ani nevím, jestli ho ostatní budou chtít zničit. Já bych ho jako jen tak for fun pro vyzkoušení chtěl zničit. Tady se ten plyšák dá taky rozbít. Taky mu upadne hlava, no mně možná taky upadne hlava. Nebo mě zastřelí dřív. Sakra, nějaký ten macík je dobrý. Proč jsem tam dal vlastně já ani jsem nemusel řešit týmy.
Oh shit. Robot. Robot zabiják. Okay. Jinak prý se měli na výsledkové listině ukázat teďka animace. Což by mě zajímalo, jak to vypadá. OK, mám 2 killy a sám jsem chcípnul asi. On mě zabil? Jo, on mě zabil. Nice. No tak, sejme ho. Dobře, povedlo se to, ale až na poslední ránu. Jeboj. Boj, no tak, bojujte. Jako je, Macík to tady totálně ovládá, to je King. To je King tohle z toho deathmatche. Dobře, doplnit se. Nice. Sakra, už jsem chtěl mít víc to lepší skóre, ale úplně to nevyšlo. No, každopádně tady teďka nevyhraju, to je jasný. Líbí se mi to, že ta mapa je taková vertikální, víte co, jakože máte víc, prostoru nahoře, dole, že to je zajímavý. On tam to jen naběh jak debil, blbeček, debil, blbeček. Ale pozor, tady jsou náhodou dva blbečci vedle sebe. Třeba ten vedle mě. Říkáte, že nikdo vedle mě není. Já jsem vedle sebe. OK. Jsem se sekl, ale žiju. Dneska opět žijeme. Zkusím rozbít robota. Jo, někdo do něj střílí. Wow, nice. Sejmul jsem dva, ale sám jsem dostal. Kolik máme času, já ani nevím, 10 sekund? Tak to už ho asi nerozbil. Ale jo, jde vidět, že jde rozbít. Protože už z něho padají jiskry. Momentálně pro mě nešlo ani tak o to vyhrát, ale šlo mi o to si vyzkoušet tady tu mapu a to, co psali, že jako, že opravili nebo udělali nově. Měla by to být, jo, animace už jedou. Já jsem skončil 6. No, dobře. My už teďka budeme nespokojení, co jsme mohli jako udělat líp. Úplně stejný animace, ale jo, já mám jinou. OK, ten má jinou. Tenhle ten je úplně jako znechucený, že skončil poslední. Nice, to se mi líbí, to je hezká novinka, potom opravili něco v knize historie, nějaké video je jako upravené, tak to teďka řešit nebudeme. Ale víte co, dáme si ještě jeden boj o vlajku, dáme na 3 vítězství 2 hry a dáme si prostě náhodně soupeře a spoluhráče. Budeme mít 2 žlutý a 2 modrý a 1 červenýho, oni budou mít fialovýho. Tady tyhle, ty toho nemůžeš mít, černýho klidně, nebuď teraz jistí, vemte si černýho a já si vezmu tyhle dva levely, které patří mezi moje nejoblíbenější, což je disco. I say disco, you say party, disco, disco, party, party, že jo. No a potom je moje oblíbená ještě i ten pokojček nový, proto, tady je oblíbený jenom proto, protože je nový. A kde já jsem? Já vůbec nevím, kde já jsem. Já jsem možná dal jenom čistě AI. Já jsem nám možná nedal sebe. Což... Ne, já tady někde jsem. Where am I? Já vůbec nevím, kde jsem. Halo? Já vůbec nevím, kde se nacházím. Řadoně... Ježiš, já už se vidím. V jedničku jsem neviděl, ale já jsem byl celou dobu schovaný v tom...
V repráku. Jsem cool na to, abych, moc cool na to, abych byl v repráku. OK, dobře, to mě tou brokovnicou sejmu. Good job, jo. Fuck. Nevím, co jsem udělal. No, donesí tam. Super, máme i vlajku. What just happened? Já přežil? Zase Chuza? Chuza je tady furt. Ale mi neříkáš nic novýho, kámo. No super, že jsem to schytal já, za spoluhráče. Oni mají dva body. A to jako kdy stihli. Teď to stihnu já. Pojď. Nezablokujte mě. Hoši, přijďte mě vlastním tělem. Nice, máme druhý bod. Bum, nice. Ojoj, Chuza! Ojoj, Chuza! Nice, ten to schytal dozad. Hlavně pozor na toho za mnou. Tohle to vypadá, že bych to mohl stihnout 10. Nice! Jsem mistr boje o vlajku. A taky jsem se zasekl v tom, v repráku. Ještě si dáme pokojček jednou. Tak tady vezmu toto. Dám to sem. Jak se dostanu? Jo, to musím přes na postel, jasný. No tak, já jsem tam dal na docela dobrý místo tu minu. Sakra, to jsou masakry. A myslím, že na té mojí mině ještě nikdo nebouchl. Jaká píča. Au. Střelit do vlaku ho taky jako zprovozní. Vlak poháněnej na střely. Super, ten černý jejich je dobrý. OK, náš je lepší. Kat. Tak, jeď. Asi jsem odbouchl spoluhráče. Dobrý, klidně buďte na nás na základně, když nám nevezmete vlajku. Ty, mám samopál nebo kulomet nebo co to má být. A budu mít její vlajku za chvilku. Nice. Tohle je taktika, která funguje. Vemte vlajku, proběhněte to tudyma. Nechte se zastřelit vaším vlastním robotem. Nice. Je těžký se nechat zastřelit naším vlastním robotem. Teď mě zastřelil spíš spoluhráč. Ale vedem 1-0 a oni se ještě nedostali ani k tomu, aby nám jako zkoušeli vzít vlajku. Já bych mohl zapnout toho druhého robota, to by asi mohlo fungovat. Nebo taky ne. Ale zatím mám jako dobrý skore. Okej, robot střílí úplně na blbou stranu. Tak, zapnu ho. Pojď. To nestačilo zapnout. Nezabiju spoluhráče, že ne, tou minou. To je idiot! Ne, dva spoluhráči tam vlezli, kreténi.
tak. Zas mi zapnu. Výhra 1-0. Nice. Jako slabý, no. Slabý. A já jsem byl náš třetí nejlepší, ale teď bychom měli být všichni vítězové. Tři team killy, ale dva z nich mi stouply na minu. Což bylo slabý. A 161 bodů, to je hodně. Hodně. Nice. Jako, tato verze není, nemá žádné velké změny, tak nevím, jestli má smysl jako ještě tady dělat další mapu nebo něco zkoušet. Každopádně si myslím, že to pro takový rychlý přehled stačilo. Doufám, že jste si dnešní video užili a budu se na vás těšit zase někdy příště. Zatím se mějte a ahoj!